You know nothing, Jon Snow. Zanedlouho vyjde poslední řada legendárního seriálu Hry o trůny, ale pokud si chcete zkrátit čekání, můžete sáhnout po hříčce Reigns Game of Thrones. Reigns je hra, kde vládnete a musíte se postarat o peníze, lidi, sílu a náboženství a musím předem říci, že tato hra mi nikdy nešla. Asi bych nebyl dobrým králem. No, nedělám dobrá rozhodnutí, ale tak aspoň můžu vládnout vám, kteří se na mě díváte, že ano, já ovládám celý váš život. A troufám si říci, že dobře. Takže vždycky musíte udělat rozhodnutí ano nebo ne a podle toho udržíte tady rovnováhu právě mezi těmi čtyřmi věci, které jsem popsal a už žádné nesmíte klesnout na nulu, nebo budou problémy. Vítej doma, matko draků. Takže se posadíme, hrajeme za Daenerys Targaryen. Mimochodem, to je ta, kterou znásilnil budoucí Aquaman. To je prdel, co? Takže, pociťujeme velmi divný pocit v tento moment. Aha. Jo, někdo k nám jde. Maestr Tyrion. Takže, i přesto, že jste královnou draků, vaše nejsilnější zbraň spí. Měl bych jít probudit Drogona? Release the Drogon, my friend. Takže, do what you can, let me try. Já bych spíše chtěl sebe, abych to udělal. Ne nějaký šašek, to jsou moje děti. Takže Drogon je ve svém přístřešku a už spí mnoho dní. Drogon nebo Dracarys? Drogon spí, Dracarys se víte co, použijeme Dracarys. No, zvýšili jsme sílu armády nebo spíše lidí. Ne, to je síla lidí. No ale náboženství trošku kleslo. Drogon se probudil. Ale bohužel ten, někteří se ho bojí, Great House se ho bojí, ale lidé ho milují. Jo, ne, spíše láska lidí už není hrozbou pro náš trůn. Dobře, tak ten nám pomůže, výborně. Prosím, ať se stane cokoliv. Nenech, aby věděl, že jsem tady Lord Varys, neboli No Penis, dámy a pánové, No Penis, No Balls je tady. Takže, zeptám se, kdo? A omlouvám se, madam, neviděla jste tady náhodou Lorda Varyse? To je Gran Ridman, kuchař. No tak nevím, jestli mají mezi sebou nějaký rozepře. Jestli se pohádali, něco udělali, nafackovali. Nebudu říkat, že je tady. Takže, kuchař odešel. A Lord Varys se pomalu vynořuje ze sloupu. To je ale zbabělec, no nemá koule. Nemá koule na to se postavit tomu kuchaři. Děkuju ti, ten kuchař mě pronásledoval všude. Chce být špionem. Aha. Já už mám dost špionů. Už mám dost špionů. Aha. Někteří lordové nacházejí podivné podivnosti ve vašem daňovém systému a neplatí je. Neplatí je a ani včas. No rozhodně nic dělat nebudeme, tady musíme zasáhnout, abychom pozbírali více peněz, takže zasáhneme. Sice klesne náboženství, ale měly by se zvýšit prachy, přesně tak. Tady na tomto území máme několik velice dobrých silných koní. Budeme je mít, asi jo.
dokud nepadnou a neumřou ve Velké Pardubické, že ano? Ano, ano, chceme je. No, to mi hodně kleslo všechno, to byla chyba asi. Aha, tak, vaše první kroky jako vládce Westerosu byly pochybné, doufám, že to říkám správně, pokud někdy ten překlad bude trošku amatérský, omlouvám se, ale pomůžu vám. Má paní Lord Tyrion, dámy a pánové, Skřetoslav Obecný, neboli milovník prostitutek, je zde. Bojím se tohoto města. Já chci, aby mi pomohl. Královo přístaviště je past. Děkuji ti. Dobře. Potom, co Tyrion odešel z místnosti, překvapila tě přítomnost za tvými zády. Zase Lord Varys? Jo, Tyrion je jeden z mála, kdo může být nazván dobrým mužem. Ano, je to kamarád. S výhodami avšak ne. Na to je Daenerys moc dobrá, ta ráda friendzonuje lidi. Přesně proto by byl dobrým králem. Ano, určitě. Já myslím, že je skvělý řečník, myslí mu to, je dobrý prognostik. Ano, myslím si, že ano. Potřebujeme meče a štíty pro naše bojovníky, pro naše rytíře. Taky potřebujeme nějaký kopí. Aha, a pěšáky. A taky potřebujeme něco opravit. No. Zavolejte kováře. Čus, já jsem kovář. Nejsem žádný mák. Jestli chceš tohleto všechno mít včas, potřebuješ celou ulici oceli, aby pro tebe pracovala. No. Přijdeme o peníze, ale víra by se mohla navýšit. Ne, to taky šlo dolů. No to je vřiky. Jsme ve válce na mnoho frontách. Měli bychom se zkusit dohodnout? Ano. Ježiš, ta víra zase jde dolů, ona jde dolů. Jo, takže tady máme dva nepřátelé, máme tady Greyjoye, to jsou ti, kteří krájí péra, a Lannistry. Greyjoyovi vlastně bylo uříznuto péro. A pak použito jako klobáska, pokud se nepletu. Tak. Lannisters. Radši se usmíříme s Lannistry. Jo. Proč myslíš, že zapomenu na tvou agresi? Jo, a Lannister always pays his debts, ano. Lannisterové vždy splatí své dluhy. Nebudeme se smát, řekneme, vy jste na nás zautočili první. Arrogantně se usmívá. Dobře. Jo, že tyhle ty, že předstírání bolesti mi sedí, říkám, ale je to pravda. No, radši se zasměju. Čemu se směju? Bezbranému? Lvovi, jo, nebo Pennyless, co je Pennyless? Počkej, já vím, se Pennyless. Ne, to není, že je bez péra, i když to je tady běžný. Ty vole, co mi zvýší, co mi může zvýšit? No, mě za chvilku popraví. Za chvilku na mě naběhne ta sekta tady, že, která zavřela i Cersei, a budu v říti. Castery Rock je, jo, je bohatý a silný jako nikdy předtím. OK, chápu. Je pryč. Jak se máme vypořádat s těmito Lannistry? Co myslíte? Útočit? Nebudeme. Cut their credit?
si nejsem jistý, co tím myslí, že třeba zatrhneme nějaký biznis, nějaký sankce. A dobrý, všechno šlo horem. Jo, my jsme zablokovali blablabla, the Iron Bank, jo, přesně tak, my jsme se domluvili asi se Železnou bankou, aby jim zablokovali nějaký peníze. Jo. Jo, a díky tomu souhlasili s mírem. Nejspíše, nejspíše. Našel jsem knihu. Zdá se to býti sbírkou písniček a pohádek. Aha, From the Children of the Forest. Lesních dětí. Lesní děti, ano, ty jsme taky už viděli v seriálu. Dovol mi to prostudovat. Maestr Tyrone, ano, ano. Všechno mám velice nízko. Podezříváme, že vorloci z kvartu se vás snaží strhnout z trůnu. Ale proč? Tyjo, Pavr už jde dolů, Pavr už jde dolů. Věří, že invaze Volkerů, White Walkers, že ano, ti zazdí, z Westerosu reprezentují perverzní, to si nejsem jistý, co ti myslí, increase my security, to bude stát peníze, ale víra by se mohla navýšit. Nebo pošleme špiony do Essosu. Pošleme špiony do Essosu, pošleme tam toho kuchaře. Když chtěl být špionem, tak ať ví, co to obnáší. Daenerys. Přišel jsem z Winterfellu. Situace na severu je příšerná a potřebuje tvou okamžitou pozornost. Dámy a pánové, máme tady bastarda Jona Snow a potom se sice zjistí, že to není bastard tak úplně, pokud se nepletu, ale hlavní postava posledních několika řad, myslím si, že i všech řad, Jon Snížek je tady. Co se stalo? No, já nevím, jestli můžu říkat spoilery nebo ne. Jestli vám můžu povědět o tom společném koitusu, asi můžu. Co se stalo? Noční hlídka The Night's Watch našli White Beyond nějaký monstra za zdí. Aha. Co navrhuješ? Jo. Vyhnat Cersei ze Železného trůnu. Jo, to bylo nepotřebné. Kurňa, já už anglicky neumím normálně, jako vím, co to znamená, ale ten příklad do češtiny. No, no to je jedno, nemuseli jsme zbytečné upozornění, no, zbytečný povyk, potřebujeme vaši podporu. Je to vše? A? John nás bere stranou a chytá nás za ruku. Je bledý a třepe se. Tak se nažer, vole. A nechlastej. I když John Snow nechlastá, to je puritán. Ve Winterfellu Bran mi řekl velmi znepokojující věci o mém narození. Řekl, že jsme nějak spojení, že si... Ano. Řekl, že... O tom víš. Znamená to... No ale počkat, počkat, tady už jako jdou hodně dopředu oproti seriálu. Milovala jsem tě. Ano, milovala jsem tě, ale tím asi ztratím sílu. We need to be discreet. Co to šlo dolů, to není možné. Usmívající se. Usmívá se. Budeme dávat bacha. Musím jít už teď zpátky do Winterfellu. Dávej na sebe bacha. No, wait. Počkat, že by byl koitus. Počkej. Objevili jsme... Hidden Targaryen. Tady je hodně spoilerů, když zjistíte, že to je vlastně Targaryen. Což bylo až v poslední řadě, pokud se nepletu. Tady máte ještě několik úkolů, který můžete splnit. Copak, má královno? Že by měl jít on na trůn? Že by nás vyměnil?
podle mě tak to skončí, jako i ten seriál, jo? Ale když se znovu uvidíme? Já chci ještě zůstat na trůně momentálně. Johnova uklidňující odpověď je sladká, ale nevěříš mu ani slovo. A usmála ses a strávila si s ním ještě jednu poslední noc. Kčink! Co by to bylo za hru? Za hru z univerza Hry o trůny, kdyby tady nebyl Coitus, že ano? A už tady máme zpátky Grana Ridmana, kuchaře, kuchtíka, Paul Reicha, tohoto místa. Je čas vybrat víno. Polko? Nějaký problém? Co je za problém? Slyšeli jsme, jak někdo brečí. Ve sklepě. Ale když jsme to šli prohledat, nikdo tam nebyl. Brečení? Slyšeli jste brečení? Ano. Znělo to jako malé dítě. Nevím, proč tady má možnost no a yes, tak dáme yes. Lord Kevin. Víra nabízí teplá jídla a teplé postele. Jenom ale těm nejvěrnějším. To je jediné opravdové tajemství k jejich úspěchu. Nabídneme to samé? Ne, ono to jde hrozně dolů, já jsem příšerný. High Septon, není to ten velitel toho kultu, který nechal pak zavřít tu Cersei? A pak nechal jí jít na Walk of Shame? Ale pak přišel znetvořený The Mountain? Tak jo. Jo, věděl jsi, že Nalia Hunt, jedna z tvých poddaných, je fanatička od červených bohů, nějaká sekta asi, zapaluje věci v její místnosti, v jejím pokoji. Přineste jí sem. A Haror je můj bůh. Řídí mě v temnotě. A takže buď ji zabijeme, anebo respektujeme tvou víru. Nerespektujeme tvou víru. A pěkně Pavr už jde hore. Takže prý si opilí. Tak, tvoje krása mě oslňuje. To taky by měla. Ne, víra už je úplně dole. Odpusť mi. Já odpustíme mu, jasně. Všechna síla teď náleží tvým rivalům. Jo, rozhodli se tě zbavit. Obřad začíná zítra. Cože? A skončili jsme, dámy a pánové. Jo, kvůli tomu, že jsme měli nulovou víru. Na to jsme umřeli. Já na tu víru nějak nejsem, to všichni víte, takže jsem na to sakra doplatil. Já jsem nejvíce uhrál za Tyriona 18 měsíců, takže 1,5 roku, za Daenerys teď to bylo jenom 13 měsíců, takže dámy a pánové, to byl hodně špatný run. Ale vy si teď můžete vlastně vybrat, tady je Lady Melisandra, ano, ta babka stará, která je pořád mladá jenom díky tomu přívěsku. Lord Snow je enigma. Napůl vlk, napůl drak. Mohl by být klíčem ke všemu tomu? Ano. A vy si teď vyberete vašeho následovníka. A vy si je odemykáte vlastně během hraní. Takže už máme tady Tyriona, ale my můžeme vlastně pokračovat s Jonášem Sníškem. A Samwell Tarly! Ano, ten tam potom se zamiloval do té divošky a zachránil pak toho služebníka od Daenerys, protože on měl tu nemoc, že se měnil v kámen, ale on ho vyléčil díky té operaci. Johnny, přišel jsem hned, co jsem se to doslechl, ty jsi novým králem? Ano. Slyšel jsem plno zpráv ze severu.
tolik mrtvých. Budeme bojovat. Jestli to někdo dokáže, jsi to ty, Johne. Jak ti můžu posloužit? Buď mou rukou. On mi byl vždycky věrný. On nebyl mezi těmi, kteří mě podřízli. Měl bych ale více sledovat ty úkoly tady dole. Ať tě sedm bohů provází. Jo, to znám, myslím. Ano. Jo, válka, kterou si omylem začal se železným ostrovem, je irelevantní. Jo. Zase. Tak jo. War has its uses, yes, máš pravdu. Mladiství ve městě jsou wastrels, to nevím, co znamená. Musí se naučit o sedmi bohů, jo, seven gods. A to se zvýší víra, ale sníží se power určitě, když dám jest. Ne, tak naopak tomu bylo, výborně. Aha. Máme tady opět Lorda Varise, moji malí ptáčkové. Vám skvěle pomůžou. To rozhodně ano. Proč se tak snížilo, oni stojí prachy, nebo co? No, to je jedno. Záhadná armáda se zmocnila ruin Harrenhalských. Doporučuju tam poslat nějaký jednotky, aby je vyhodili. Ano, to rozhodně. Už jsem unaven ze všech těch válek a dramat. Zapomněli jsme už na výhody toho bohatství. Výhody toho být bohatý a silný. Brzy. Kdybych věděl pravdu, která by nás všechny smazala. Ne. Chtěl bys, abych ti to řekl. Samozřejmě. Eddard Stark nebyl tvým otcem. Wow. Tak to už kdo sleduje seriál, tak to ví. Eddard Stark teď bude ale v novém Hitmanovi. Eddard, to není Ned Stark. Eddard Stark, ne, počkat. Eddard Stark je Ned Stark. Že ano, takže jo, Sean Bean, ten bude v Hitmanovi. Tvými rodiči byli Lyanna Stark a Rhaegar Targaryen, kteří byli spolu ještě před tvým narozením. Jak? Aha. Ano, dokazuje Ned Stark, sacrifice his own honor to protect you. Jo, takže vy víte, jak to bylo. Že ano, že mu to bylo předáno, to dítě potom Nedovi, jak se o něj postará. Aha. No a teď mám právo na trůn. Konečně tomu rozumím. Máme přeplněné věznice. Chtěl bys omilostnit některé, kteří by souhlasili s přidáním se do naší armády? Ano, dáme tady amnestii. Wow, máme tady Drogona. Dívá se na nás poněkud naštvaně. Drogon, zařvu. Je pravda to, co jsem slyšela? Že si mi chceš vzíti? Dala jsem slib, že už nikdy nebudu patřit žádnému muži. Because I love you, abychom spojili svět. Protože tě miluji. To vždycky funguje na ženy, tohleto pěkně. Vínečko? Dámy a pánové, když jste ve friendzónu, stačí vínečko trošku nalít té ženě a to poté slouží jako trampolína k normálnímu vztahu. Vyskočíte z friendzónu, z té propasky nahoru do bezpečí, což je ten vztah. A ta trampolína, to je vínečko. Takže, usmála se. V tom případě
Souhlasím. Ale až poté, co vyhrajeme naší finální válku. Proti mrtvým, ano, proti White Walkers. Ano, nemoc zničila mé pole. Takže potřebuju peníze, abych opět, jo, dáme mu, potřebujeme suroviny. Dneska bychom se měli zúčastnit nějaký památeční asi oslavy na počest obětem v Great Sept of Baelor. Ano, yes. Ajajaj, je tady Gina Hunt. Ta je taky svině, není to ta, která s tím zvonkem říkala shame, já myslím, že ano. Dobře, dámy a pánové, já si myslím, že by to ale pro toto video mohlo stačit. It Rains Game of Thrones. Myslím si, že tuhle tu hru si zahrají pouze milovníci, ať už knižní předlohy, nebo skvělého seriálu od HBO. A ti, kteří neznají toto univerzum, si spíš můžou zahrát klasický Reigns. Dámy a pánové, budu rád za každý like a koment, prosím nezapomeňte i navštívit popis videa, je tam obchod G2A PC hry velmi levně a stránka Geekbank, kde jsou má trika a mikiny. Mějte se krásně a dávejte si bacha. Naslyšenou.